400 seniorů z jedničky už si rozbalili svůj první vánoční dárek. 2 týdny před Štědrým dnem jim ho v podobě pozvánky na koncert orchestru Václava Hybše darovala radnice Prahy 1. Svá předvánoční turné zahájil orchestr už v roce 1976 a tuto tradici ještě ani jednou nepřerušil. Tak teď už jsme na cestách od 20. listopadu a přijedeme domů až na Štědrý den. A pan Vlach o mně říkal, no Hyb zase hobluje republiku. Letos na 38 koncertech zpívají studenti konzervatoří a hlavní hvězdou je Ivo Nepřenosilová. Já však nechci žádnou lásku do mě je, přináší jen žal a výdaje. Mám proti lásce boty, ty chrání paní svou, ty boty vždycky. Václavu Hybšovi už je 76 let, ale jak sám říká, pořádek v orchestru si dokáže udržet stále. To víte, že jo? Tak co můžu udělat, když něco skácíme přímo na koncertě? No tak dostane pohlavek. Dostal ode mě i pohlavek Ondra Soukup, hudební skladatel, ale vzali jsme to oba dva ve srandě a kdykoliv se potkáme, tak mu říkám, už mě to odpustil, samozřejmě.